Vítám všechny šikulky u videonávodu na poměnkovou kytičku. Barvy gumiček si opět volíte sami. Na tu mou budete potřebovat 2 odstíny zelené gumičky, tmavější a světlejší, modré gumičky, růžové, žluté, 1 pevný háček, pomocné háčky, nůžky, a dál si připravíte 7 stejně dlouhých drátků, nejlépe tady ty zahradnické obalené plastem. Drátky jsou dlouhé 22 cm. Stav budete potřebovat celou dobu tady v této vysunuté pozici. Můžeme rovnou začít. Jako první si vyrobíme květy. Květů je stejně tak jako drátů celkem 7. Vy si můžete rozmyslet, jestli chcete všechny modré, nebo růžové, nebo jiný odstín. Mně už chybí jen 1 modrý květ. Ukážu vám, jak si ho lehce můžete vyrobit. Vy si video potom stopnete a doděláte si ty zbylé. Začíná 1 modrá gumička, 4x otočená kolem háčku. Touto gumičkou si protáhnu 1 dvojitou. A 1 gumičku volně. Posunu doprostřed, nasadím na háček, srovnám. Dál si nasadím na háček 3x otočenou žlutou gumičku a pokračuji druhým květním lístkem. 4x otočená 1 modrá gumička, protáhnu dvojitou a 1 gumičku volně. Znovu přidám žlutou gumičku 3x otočenou. Pokračuje třetí květní lístek. Protáhnu dvojitou gumičku. Jednu volnou. Žlutá gumička. Pokračuje čtvrtý květní lístek. 4x otočená modrá gumička. Protáhnu 1 dvojitou. A 1 gumičku volně. Žlutá gumička, 3x otočená. A poslední květní lístek. Čtyřikrát otočená modrá gumička.
protáhnu dvojitou. A jednu volnou. Modrých květních lístků je celkem 5. A žlutých gumiček třikrát otočených je stejný počet. Takže nasadíme ještě pátou třikrát otočenou. Všemi gumičkami, které mám na háčku, si protáhnu 2 žluté gumičky. Střídám žluté a modré. Gumičku, kterou mám na prstu, protáhnu gumičkou, kterou mám na háčku. Neutahuji, jen zlehka. A připravený květ si nechám na pomocném háčku. Vy si video stopnete. Doděláte si zbylé, které budete chtít mít ve vaší kytičce. Je na vás, jestli si zvolíte modré květy, nebo budete kombinovat tak jako já, růžové a modré. Teď vám ukážu, jak si můžete vyrobit list. Listy mám celkem 3. Takže vám ukážu, jak si najednou můžete vyrobit 2, vejdou se na jeden stav. Začíná světle zelená gumička, nasazujeme na první a druhé prostřední oko na stavu a zrcadlově druhou gumičku. Na obě boční strany nasadíme po 5 gumičkách. A pokračujeme prostředním místem. Tady budeme nasazovat po 2 tmavějších zelených gumičkách. I tady nasadíme 5krát. A spojíme jednou světlou zelenou gumičkou z každé strany. A ukončovací gumička bude 3krát otočená kolem háčku. A pokračují spojovací gumičky
nasazuji ty tmavě zelené přes všechny tři řady, překřížím a gumičku nasadím už jen přes tato dvě místa. Další tmavě zelenou gumičku nasadím podobným způsobem, překřížím, ale nasadím už jen kolem toho jednoho oka nastavu. Tuto tmavě zelenou gumičku nasadím volně přes všechny oka nastavu a tady poslední spojovací bude stejně nasazená jako ta druhá. Překřížím a jen přes tady to jedno oko nastavu. Tímto mám připravený jeden list. Protože je na stavu dostatek místa, vyrobíme si rovnou i ten druhý list. Stejným způsobem nasadíme gumičky. Začínají ty světle zelené. Po obou stranách po pěti světle zelených gumičkách. Uprostřed budou tmavě zelené gumičky po dvou. A ukončíme světle zelenými. A nasadíme doprostřed gumičku třikrát otočenou. Spojovací gumičky přes všechny řady překřížím a nasadím už jen přes tato dvě místa. Druhou gumičku překřížím a jen přes toto jedno oko nastavu. Třetí gumičku přes všechny řady volně. A čtvrtá bude nasazená stejně, tak jako ta druhá. Překřížím a jen přes toto jedno místo. Tímto jsou dva listy připravené a můžeme přetahovat všechny spodní gumičky. Odtahujeme gumičku třikrát otočenou, nabereme hned gumičku pod ní. Jako druhá bude tato. Přetáhneme si všechny boční gumičky. Povolím kolem. Odtahujeme všechny vrchní spojovací, nabíráme jen tu jednu spodní gumičku.
přetáhneme gumičky naproti, odtahujeme všechny vrchní i spojovací a povolíme. Odtahujeme vrchní gumičky, nabíráme jen tu jednu, povolím. A prostřední gumičky povolím. Povolím. A poslední dvě gumičky. Začíná ta, která je blíž k vrchní části. Povolím. Opatrně si sundám ze stavu. Poslední gumičky budu nabírat na háček ze spodu nahoru a z vrchu dolů. Srovnám gumičky a všechny, které mám na háčku, si protáhnu dvěmi zelenými. A ještě si oba konce zasunu do sebe. Neutahuji. A takto připravený list si zatím nechám na pomocném háčku. Přetáhnu si spodní gumičky u dalšího listu. Začínají tyto dvě. Odtáhnu si gumičku třikrát otočenou a naberu hned tu gumičku pod ní. A pokračujeme přetažením bočních gumiček, odtahuji všechny vrchní, nabírám jen tu jednu gumičku spodní. Přetáhneme si na druhé straně gumičky. Odtahujeme všechny vrchní, nabíráme jen tu jednu spodní. Povolím si kolem. Povolím. Přetáhnu si prostřední řadu. Obě gumičky
Odtahuji. Spojovací nabírám jen ty dvě nejspodnější, tmavě zelené. Poslední dvě gumičky. A budu pomalu sundávat ze stavu. Poslední gumičky naberu na háček, ze spodu nahoru a z vrchu dolů. Povytáhnu. A gumičkami protáhnu další dvě světlozelené. Konce gumiček zatáhnu do sebe, jen zlehka, a nasadím na pomocný háček. Vy si video stopnete, doděláte si ještě ten třetí list, můžete si klidně vyrobit i čtvrtý, to už záleží jen na vás. Je to vaše kytička. Teď vám ukážu, jak si připravíte drát. 7 stejně dlouhých drátů, 22 cm. Rozdělím přibližně na polovinu a dráty začnu takto otáčet kolem sebe. Musíte být trpěliví, aby se pěkně spojili. A všechny tady ty drátky u vrchu oddělíme od sebe. Když máte vše připravené, můžeme rovnou začít s nasazováním jednotlivých květů. Dvě gumičky, které jsme zatáhli do sebe, mám na háčku. A tady těmito dvěmi gumičkami si protáhnu drátek.
Určíte si místo, přesně kde chcete květ mít. A z druhé strany, těsně nad květem, drát zkrátíte. Konec drátu si protáhnu ještě jednou gumičkou. Je to pro zajištění. A drátek ohnu. A můžete ještě i konec drátku jednou ohnout kolem gumičky, aby lépe držel. Nasadím si modrý květ. Ten chci mít asi tady. Otočím. A drát ustřihnu opět nad květem. Konec protáhnu ještě jednou gumičkou, nejlépe tou žlutou. A ohnu konec drátu. A nejlépe ještě jednou. A přitisknu ke květu. Nasadím si další květ. Ten chci mít až na konci drátu. Protáhnu konec drátu. Ještě tady tou žlutou gumičkou. Konec drátu ohnu. A nejlépe ještě jednou. A přitisknu ke květu. Nasadím si další květ. Přesně tam, kde ho chci mít.
A nad květem ustřihnu drát. Otočím. A znovu zahnu dvakrát konec drátu. A ještě jsem zapomněla protáhnout tuto gumičkou. Jde to i dodatečně. A drát přitisknu ke květu. Pokračuje další květ. Květ bude opět na konci drátu. Otočím. Protáhnu ještě žlutou gumičkou. A konec drátu dvakrát uhnu. A přitisknu. Nasadím si růžový květ. Bude asi tady. Otočím a dvakrát ohnu konec drátu. Ještě si protáhnu žlutou gumičkou. A přitisknu. A poslední sedmý květ. Nasadím na drát. Podívám se, kde by se nejlépe hodil. Zkrátím drát. Otočím. Protáhnu ještě jednou žlutou gumičkou. A dvakrát ohnu konec drátu. A přitisknu. Délku si stále můžete upravovat, tak aby se vám kytička líbila. A nakonec si nasadíme listy.
Listy jsou nasazené volně. Aby vám na drátcích drželi, zajistíte nasazením dvou gumiček, které otočíte alespoň čtyřikrát kolem drátu, po druhé, po třetí, po čtvrté a gumičky posunete pod listy. Vaše kytička je hotová, věřím, že se vám povedla, určitě se vám líbí. A když k ní přidáte ještě jednu stejnou, budete mít takovou krásnou kytici jako já. Všem vám gratuluji a těším se s vámi u dalšího videa. Ahoj!